Takže čau lidi, já vás tam u nového videa a dneska jedeme do Rakovníku. Jedeme do Rakovníku na poslední soutěž tady u nás v Čechách, takže pojďte se mnou, doufám, že se mi podaří všechno, co chci zandat a jdeme na to. Yeah. Everybody knows that I'm breaking down. Everybody knows I ain't faking now. Everybody knows my heart's faking now. Yeah, she hates me. Wait till the show. You got me in love again. Ahoj. Zdravím do vlogu. Zdravím do vlogu. Ahoj. Kdo jiný tam už není? Čau. Ale parkujete tam někde, tam místo? Tam je za tou dodávkou modrou. Dorazili jsme do Rakovníku. A máme hezký počasí, nečekal jsem, že bude takhle hezky. A jdeme teda na tu akci, jdeme se registrovat. Doufám, že nebudu mít víc jak 72 kilo. To se asi nestane. A uvidíme, no. Dáme warm-up a naše hlavní kategorie začíná vlastně v jednu hodinu. Předtím jsou se reps, takže máme chviličku na to se tam porozkoukat. A jsem zvědavý, kolik dorazí lidí, takže jdem. Tady v tom, jo, vitamin B. Proč nevypnout tu skůrenou sondu? Tady protein. Yes. Mňam. No nic víc nepotřebuješ, ale... A porocování může začít. Přesně tak. Hele, tady je protein tam. Yes. Protein. Spartans! Prepare for glory! Hey, Spartans never retreat. Spartans never surrender. And by Spartan law, we will stand and fight. Right, left, then left, right. I seen him stutter word. He didn't duck and got stuck with your uppercut. Now hear the crowd screaming. It's like they fiending. Oh, don't you love how that black man swing? We keep it real. Tell Holyfield he next in line. So get his heart problem checked before he step to mine and sell them. I hardly know you. Don't bother me to show you. Let your head get gas by that fast promoter. Be real forever. So you feel my love and combinations. Connected like dot to dot and steady formation. Swift and deadly. Cause this be deadly. I'm a soldier. It's too late now. I tried to poach you. Get it on. Let's get ready to rumble. Yes. And oh no. The 300 Spartans give their last breath to defend it. We at, we at, we at now. We at, we at, we at now. So what you want? What you bless now? Ready? What you want? Let's get it on now. So what you want? Spartans! Prepare for glory! Yeah. Hey, yo, holy fish. Hey, hey, you next! A college graduate suppressing all... A poběží ti minuta a půl. Let's go, bro. Pojď. Nice. 360 na začátek, hezky do swingu. Čistě. Už budeme kát. A přitažený kotel. Tohle opravdu není nic jednoduchýho. Kdo to někdy zkoušel, to bude nemat takový, jak on se to letiští. Ale Srda má prostě spoustu odmakaných hodin. Spoustu letéků za sebou. Je potřeba se na to jistu na boty, každý gram váhy je snad. Takže ho pojďte podpořit, že tohle bude mega síla na kruzích. Opět fupač široký, OK.
přichvatit do trochu užšího do půl planče. A jenom rozpoděšel až půl minuty kam. Teď je spíšet půl toho, to jako měla dobrý výhled. A ty viděla, že má fakt tým propůjnice. Najdy hry. Spadky nahoru. A poslední pět, čtyři, tři, dva, jedna. Rejtory na závěr. To byl Zdenka Bartko. Přitažený frontlever a vypresovaný nahoru. Zpátky dolů. Je z dlouhý hod, hezky, hezky. A potkáme ještě 15 leřin. Ještě jeden front, tentokrát na kruzích, překudeme do Barcelapu. A opět straddle plunge do fullu na kruzích. Mega těžký prvek, na balans, na sílu, na všechno. A 3, 2, 1, konec, konec, konec. Široký plenč ve půl přes obě brada. A teď opět přechod na jedny brada. Nejak vidím půl plenč vypresovaný do stojku, tohle přesně standová disciplína, ve který je mega silný v plenčích. Ale samozřejmě, kde to odlepe, Victoria, hezky. Ještě 15 řík. Tak a 5, 4, 3, 2, 1, to Zdenka Bartko. Zatím na vítěze za 3, 2, 1, teď. Peťa Horváth postupuje do finále. 2 k 1, nebylo to... Takže lidi, máme po semifinálových kolech. Teď je teda pauza. A já jsem byl teda na řadě s Peťou Horváthem. 2x45 sekund a bohužel jsem teda prohrál, ale to nevadí, příště zandám líp a aspoň vím, co mám udělat příště. Každopádně teda teď dáváme chill, jdu si do obchodu pro něco dobrýho, něco k pití, něco k jídlu a podíváme se ještě na kluky. Na kluky se podíváme, podpoříme a dáme trénink. Je sobota. Takže dáme plnohodnotný trénink, večer doufám, že čeká teda ještě druhá fáze, doufám, že bude síly dost, tak uvidíme. A teď už jenom počilujeme, máme nakoupeno, máme croissanty, takže jdeme se napapat nebo dát si lehčí svačinku. A ještě tam je trošku síly, takže by byla škoda nic tam ještě nedát, zkusím nějaký kombo. Chtěl bych nějaký reelsko dobrý, ale uvidíme. Takže sledujte a my se jdem vrátit. Gotta pop a couple more aspirin. I don't think I'll ever let you in. Easier to break it off best friends. I don't really understand myself. I don't really understand, need help. I don't wanna be left on the shelf. Couldn't even hear me if I yelled. It's so cold outside. I'm alone. It's so cold outside, I'm alone. 5 kilo se umístil Miro Šlapka. Ty vole. Tak potkávám reprezentant Slovenské republiky. Street workout Kysuce, dneska třetí místo. Konkrétně 20,75 bodů, je to docela těsný ty body. Poprosíme teda předat diplomy ceny. Stříbrnou medaili, kterou dneska získá Filip Neškudla.
co dneska urval Vova Sydney! A ceny za první místa v váhových kategoriích bude předávat náš hlavní partner, a to paní Jarmila Fabišková z firmy Stoprobek, takže jí děkujeme ještě jednou. A bronzovou medaili, třetí místo, dneska získává Vladimír Trojna. Já teda říkám medaile, ale jsou to spíš takový skleněk. Hej, hezký. Nečeda.